Jsi normální? Jako no, píšu, jménem zákona vás vyzývám, sdělte mi vaši... Já jsem tu jménem kurva tady vole, to sdělte mi vaši p***ost. Hej, zavolej státní ty vole, co tady mám. Tady toho si napiš. Sdělte mi vaše údaje. Nikdy jsme tady neměli problémy. Mrt***. Takže stůjte. Hej, mi k***y ty p***y mám. Dneska je to lepší. Je to pryč, pane. Ještě se nám točej, tak se to podívej. No, budeme muset, no. Jo? Takže jménem zákona vás vyzývám. Já ti budu jít uprdej, možná jménem zákona. Ale to je vyřešeno domovou, ale tam paradí, zavírá se tam, už bude klid. No, budete mlátit, jo, ty tady nic nedělal. Fakt, jo. Zvětáky, policie, prosím vás. Já se budu pamatovat vaše číslo. 3192, děkuju. Se ho napíšu ještě. A vaše taky tak si napíšu. 24,68. Okay. Odmítáte teda sdělit vaši totožnost. Myšlejte na ně. Cože myšlejte? Aby se to otočil, když vám hlavě. Sdělte mi jménem zákona vás vyzývám. Už jdeš státní v pohodě. Sdělte mi vaši totožnost. Mi prdel. Opakovaně vás vyzývám jménem zákona. Sdělte mi vaši totožnost. Já ti říkám opakovaně, byliš mi prdel, kriple. Zůstaňte stát tady. Zůstaňte stát tady. Hej, čo dáš? Zůstaňte stát. Mě napadá? Zůstaňte stát. Co mu je? Rukavička, co mu je? Já jsem si šel koupit brambora. Vyru. To on to má na to černí, jsem si koupil mé brambora. Ty vole, on tady obtěžuje. Proč mě obtěžuje? Já nevím, po co jde, tak mi to vám předešetlete. Že vy tak chtěli vaši totožnost, budete předvedena. Když mi prděl triple, jak vy úlim, tady možná dobrá, co předvádíte? Budete nás následovat na službu. Budete nás následovat na služebnu policie České republiky. Takže budete předveden na služebnu městské a službu policie České republiky. Tak to dneska stačilo. Budou vám přiložený pouta. Všechny na mě do píči. Budou vám přiložený pouta. Venku! Otočte se. Že necháš bejt, co dělám? Kurva, žiju, ti vadí, vadí ti, že žiju. Ať mě okamžitě povolí. Otočte se. Dej to stát. Proč jako? Proč jako? Proč mám jít pryč jako? Víc jako, tak se chybí. Tady probíhá služební zákon. Já nemůžu žít. Pojďte dál. Nemůžu žít. Co? Předveden. Ale si mě odvej, ty mrk***. Točí u mrk***. Hůlej nemůžeš, ty mrk***. Hůlej nemůžeš, mrk***. Papináte pár drobných, prosím vás.